Tak ahoj všichni, já vás zdravím ode mě z Českého ráje. Poprosím o zpětnou vazbu, napsat mi, jestli je všechno v pořádku, jestli mě slyšíte a vidíte, abych viděla, že všechno je po technické stránce v pořádku. Super, vypadá to, že všechno běží tak, jak má. Dáme si ještě chviličku, než se dohlásí ostatní a pak se na to pustíme. Doufám, že jste měli dneska krásný slunečný den, stejně jako já, že jste si užili hezkou neděli. Já tady vítám všechny, samozřejmě i ty, co se připojili, ať už jsou vlastně již zapojení v Harmonelu a přišli třeba oprášit informace, načerpat nějakou inspiraci. Vítám samozřejmě i nováčky, který teďka třeba právě se před nedávnem zapojili a vítám i úplně lidi nové, kteří se někdo vlastně poz, pod, pozval. A věřte, že takový člověk, který vás jsem pozval, tak to s vámi myslí dobře, záleží mu na vás a chce vám pomoct. Chce vám pomoct se zdravím, anebo právě třeba i s financemi. No a mě bude ctí, že vás dneska budu moct províst prezentací. Tak já myslím, že nebudeme úplně uh, dál otálet a pustíme se na ty informace cený, které tady jsou. Takže ještě jednou krásný nedělní večer, a já vás vítám na prezentaci Harmonela LLC a doufám, že si to se mnou užijete. Takže když se řekne název společnosti Harmonelo, je to taková balada pro uši a ne jiná k tomu je, když se podíváme na logo Harmonela. Nejenže tam je písmeno H, je vlastně Harmonelo od slova harmonie, či harmonizovat, neboli dávat do souladu, či balancovat. Důležité oblasti člověka, ve kterých dnes mnoho lidí se potýká právě s problémy. Můžete tam vidět samozřejmě i ležatou osmičku, možnost vlastně nekonečná, ale i motýlí křídla. A kdo zná harmonelo a našeho harmonilého motýla, tak ví, že to je opravdu nádhera. Pojďme se podívat dál, kdo vlastně stojí za harmonelem. Je to parta skvělých lidí. Já tady dám přednost dámě, takže Monika Horvátová jako výkonná ředitelka, Ondřej Nedoma, generální ředitel, Michal Karmazín, obchodní ředitel, myslím, že není mnoho lidí, kdo by ho neznal, ať už z motivačních videí, ať už ze vzdělávacího kurzu, zgratulovaček a podobně. No a co se týče kapacity v oblasti zdraví, tak je tady náš pan doktor Petr Ryšávka, který je v rámci odborné a vědecké rady Harmonela. Pojďme se podívat na Harmonelo v číslech tak v současné době distribujeme do 27 zemí světa. Převážně je to teďka teda Evropa. Samozřejmě ta vize Harmonela je, že samozřejmě budeme celosvětový a my teda budeme. Co se týče počet registrovaných uživatelů, tak je více než 20 000, 27 tisíc 000 členů. Co se týče lahviček, které už vlastně jsou mezi lidmi, tak je to přes 220 tisíc kusů, což je opravdu neuvěřitelný. Kumulativní obrat je 195 milionů a vyplacené provize pět lidem je 115 milionů, což je fakt super, tak, pojďme se podívat dál. Tady vidíte na fotkách vlastně naše sklady v Brně, ale i zázemí naší firmy. Vlastně co se týče takového velína naší firmy, odkaď vlastně všechno řídí. Tak Harmonelo stojí pevně na čtyřech základních pilířích a řeší zdraví, zdraví i to psychické, řeší finance a hlavně prevenci. Uh, Harmonelo vzniklo vlastně nebo bylo založeno v prosinci roku 2019 a stojíme na silném vědeckém základu, protože tady máme opravdu velkou kapacitu pana doktora Ryšávky, uh, který vlastně zasvětil uh, Svůj život v rámci zdraví v oblasti mikrobiomu. Uprostřed vidíte knihu Zdravá střeva, a to je taková Bible naše harmonelí. Určitě doporučuji přečíst, aby opravdu člověk věděl takový ten základ, jak to všechno správně funguje. No a že pan eh, doktor Ryšávka není jenom eh, nějaká postava, kterou jsme si tady v uvozovkách vymysleli. Já osobně jsem měla možnost se s ním setkat právě exkluzí v, v laboratoři, která je vlastně od pozice Golda. Plus a bylo to v půlce vlastně prázdně, a ještě z toho teďka vlastně žiju, protože to byl opravdu velký zážitek, kde nejen jsem se měla možnost s ním potkat, zeptat se na nějaké věci, co mě zajímaly, ale zároveň i prohlídka laboratoře, kde se vlastně dělají ty testy, tak to je opravdu zážitek, ze kterého budete žít dlouho. Co se týče toho, že náš pan doktor Ryšávka je opravdu kapacita, tak dokládají různé výstupy, ať to jsou časopisy, ve kterých vlastně uh, měl článek, ať to jsou i různé vlastně rozhovory uh, v rádiu, ale samozřejmě vystupoval i v různých televizích, v pořadech, třeba i v show Jana Krause. Samozřejmě, kdybyste chtěli se na to podívat detailněji, tak samozřejmě máte možnost na harmonelo.com lomeno odborně a tam si všechno vlastně pustíte a dozvíte se samozřejmě víc. Tak a my se pustíme na portfolio Harmonelo na produkty. Tak naše know-how je vlastně unikátní mikrobiom test a patentovaná probiotika v tekuté formě. Ten mikrobiom test je vlastně vyšetření středního mikrobiomu. A možná pro někoho ten mikrobiom je slovo, který mu úplně nerozumí, úplně neví, co vlastně znamená. Tak jsou to vlastně naše střeva, včetně toho obsahu takové té zoologické těch našich bakterií, tak to právě ten test vlastně umožňuje nám otestovat. Proč se na to klade takový důraz? Je to z důvodu toho, že my tam máme více než jako 80 imunity a je to takový náš druhý mozek. Když se o nás pokouší vlastně jakákoliv nemoc, ať je to chřipka, angína nebo něco vážnějšího, tak vždycky je jeden vítěz. A buď je to vlastně nemoc, anebo ta imunita. Proto je důležité tu imunitu opravdu poladit tak, aby vždy ta imunita vítězila a my byli zdraví. Takže proto je to tak důležité. No a co se týče toho testu, samozřejmě by si ho podle mě měl nechat udělat každý. Ať je to člověk, kdo má nějaký zdravotní problém v oblasti trávení, vyprázdnění nebo častých nemocí, ale i člověk, který by třeba chtěl jenom vědět, jak je na tom já si myslím, že je to velmi důležitý i z pohledu toho, že my do toho nevidíme. Ani pouhým okem nevidí do toho, aby ani obvodní lékař. Je to opravdu unikátní test, který právě v té laboratoři v Brně vyhodnotí a na základě toho se dozvíme spoustu věcí. Tak, jak to celkově funguje? Odběrovou sadu si vlastně od, na e-shopu objednáte a přijde domů. Co mně přijde super je, že nikam nemusíte chodit, že si odběr uděláte z pohodlí domova. Jo, takže jsou tam vlastně pokyny, jak si odebrat ten vzorek bezpečně, hygienicky, bezbolestně. Zvládnou to podle mě určitě všichni. Na základě vlastně toho odběru potom jsou tam další pokyny, kdy si vlastně objednáte svoz, jsou tam, je tam vlastně SMS, -ka, kam zadáte veškerý údaje, adresu, telefon a tak dále a vlastně přijede potom v ten daný termín kurýr a vy mu dáte obálku s, tím vzorkem, který vlastně po odběru bezprostředně dáte do mrazáku a ten kurýr to odveze vlastně do laboratoře. Co je určitě důležitý ve vašem ofisu vlastně vyplnit dotazník. Zaprvé tam zadáváte e-mail, kam chcete vlastně poslat výsledky, ale zadáváte tam i to třeba, jestli berete nějaké léky, jestli se s něčím léčíte. Takže určitě je důležitý ten dotazník vyplnit, nejlépe třeba ještě předem nebo současně s tím odesláním toho odběru, protože bez toho dotazníku vlastně nebude vyhodnocen ten test, jo, takže to je velmi důležité. Zhruba asi tak 4 až 6 týdnů se trvá, na, čeká na výsledek. Někdy to může přijít dřív, záleží podle toho, kolik těch vzorků tam je, ale většinou se vlastně udává těch 4 až 6 týdnů. Tak, co všechno zjistíme v rámci našeho střeva? Tak je to za prvý poměr firmikutes a bakteriodetes, to jsou dva velký kmeny. U zdravého člověka je to vlastně až 95 těch bakterií. Co je tady docela takové zajímavé, ty firmikutes, to jsou takové potvůrky, které umějí ze stravy vytěžit maximum a jsou to vlastně takové bakterie, které u nás potom, když jich je převaha, tak vlastně mají lidé tendenci k nabírání váhy. Co se týče dalších ukazatelů, tak jsou to laktobacily. Vy tam vždycky vlastně máte, jaká je ta očekávaná hodnota a jaká je ta vaše. Stejně tak je to tady i vlastně u těch bifidobakterií zase hodnota, kterou vlastně je očekávána a ta, která vám vyšla. Dalším ukazatelem je kondice vašeho střeva. Je to v procentech, kdy 100% je ideál a tady vlastně potom vidíte, na kolik procent vaše střeva fungují. No a dalším ukazatelem je váš mikrobiomový věk, což je taky velmi zajímavý, protože 60 až 70 letý člověk může mít mikrobiom na 20 let a obráceně. Jo, takže určitě ukazatele naprosto naprosto skvělý. No a na základě vlastně vyhodnocení vám doporučíme vlastně probiotika pana doktora Ryšávky a v tom reportu přesně budete mít, které z těchto produktů vám bude nastavený, kolik toho máte brát a kdy je máte brát. Tak pojďme se podívat na ty syrupy tak nějak celkově. Tak jsou to syrupy, tady se trošku vracíme do třeba mého dětství, kdy si pamatuju, že na kuchyňské lince vždy byla šťáva různých barev a různých příchutí. Takže je mi to takové i milé v rámci tady toho. Je pravda, že ty syrupy v dětství byly sladký, bylo tam hodně cukru, ale to tady nehrozí. My máme syrupy bez cukru, jsou doslazovaný z je přidána vláknina, která je vlastně potravou pro naše přátelské bakterie a tím nosičem, kdy vlastně přes to agresivní prostředí v žaludku je to přenášeno až do střev. Jsou přírodní, takže jedeme prostě cestou přírodní báze, což je nejlepší. Jsou to mixy, jo, nikdy vlastně v té lahvičce není jenom jedna věc, vždycky tam těch složek je více a je to v rámci synergie, kdy vlastně jedna složka je podporována druhou ve vyšší účinnost. Každá lahvička má pod slídou vlastně odměrku, takže je to i takové cestovní balení, můžete to kdykoliv kamkoliv vzít sebou. Lahvičky jsou vlastně z plastu celo recyklovatelného, nerozbitné, takže i poštovné díky tomu je levnější. Zasíláme v rámci Evropy, ale jak jsem říkala, ta vize a my půjdeme do celého světa a je to pitný režim, což je super, protože ruku na srdce, kdo každý den vypije přesně tolik, kolik by měl vypít. Takže um, někdy je to o tom, že ta čistá voda se nám moc nechce pít, moc se nám do ní nechce, takže když máme možnosti do toho takhle třeba panáka tady vlastně těch syrupů, tak nám to trošku tu vodu samozřejmě zpříjemní a je to takové, takové lepší. Tak já se jenom napiju, ten pitný režim dodržu samozřejmě i tady a budeme pokračovat dál. Tak, tady vidíme vlastně 12 probiotických kmenů, který máme v syrupech a na obrázku vlastně vidíme, že pomáháme nejen dětem, starším lidem, nebo dá se říct od, děd, od dětí po seniory, samozřejmě sportovcům, ale i domácím mazlíčkům, což můžu ocenit i já, protože doma máme tři psy a jednu kočku a už všichni hormonolom měli možnost ochutnat. Tak, pojďme se podívat na jednotlivé produkty. Takže takovým základem harmonelu je probio. Je to univerzální probio. Ten syrup je na bázi rozpustné čekankové vlákniny. Je to jedinečná kombinace právě těch 12 probiotických kmenů a je ošetřená takzvanou tyndalizační metodou. Je to vlastně takové opakované oteplování těch bakterií. My je tam máme vlastně mrtvé, takže nemůžou v těle nic způsobit a oni si vlastně nesou sebou tu signální molekulu, projdou přes to agresivní prostředí, přilepějí se vlastně na sliznici střeva, předají tu genetickou informaci a fungují tam právě, jako kdyby byla, byly živá. Takže to je to unikátní, co my máme, že jsou naprosto bezpečná, proto je právě můžou i lidi, kteří jsou velmi nemocní, onkologici, diabetici a podobně. Je posílena inulinem, takže pro silný energi, synergický efekt. Tak, tady máme produkt Bifi. To právě, když vám v, v tom reportu vyjde, že máte málo těch bifidogenních bakterií, tak dostanete určitě tento syrup. Tady pozor, je tam mega dávka vlákniny, takže třeba ze začátku určitě jít nějakou poloviční dávkou, aby to moc nezrychlilo váš krok na záchod a podporují teda množení bakterií právě toho bifidogenního typu. Tlustem střevě navíc zvyšují produkci butyrátu, což je zdrojem právě energie pro ty buňky střední sleznice a napomáhá právě k té obnově, k tomu uzavřenosti té střední sleznice. Tak dalším produktem je lakto, takže když vám právě výjdou ty uh, laktobacely nízké, tak právě budete mít doporučeno uh, tento produkt lakto. Tady je teda extra porce vlastně galakto-oligosacharidů, což je prebiotická vláknina, která se přirozeně je obsažena v materském mléce, kde jsme samozřejmě v raném věku odstaveni. Podporuje množení laktobacilů ve střevech a v tom tlustém střevě zvyšuje právě tu produkci těch signálních molekul. Takže ty produkty, které jsem zmiňovala teďka, to probio, bify a lakto, to jsou ty patentované probiotika, to je to know-how společně s tím naším unikátním mikrobiom testem, tím odběrem, který si právě děláte z pohodlí domova, nemusíte nikam chodit. No a máme další portfolio a to jsou sirupy na bázi prebiotické vlákniny. Takže tenhle ten krásně zelený s názvem Vitality, obsahuje aloe vera, papain, bromelain proteázy a denní dávku vitamínu C. Tenhle ten sirup samozřejmě hlavní složkou je aloe vera, jak se říká, kudy teče, tudy léčí. Na aloe vera je mnoho klinických studií o její dlouholeté účinnosti. Tenhle produkt je právě pro regeneraci, detox, pro regulaci zánětu. Jo, když jsou záněty, tvoří se takzvané imunokomplexy. A my tady máme protézy, a jejich dobrou funkcí je, že oni lokalizují to místo, pročistí, kde zase obnoví tento k té krve a může nastat právě už ten proces regenerace v rámci imunitního systému, kde tu tkáň zregeneruje a všechno vrátí zase tam, kam má. Já samozřejmě nebudu o každém produktu úplně mluvit detailněji, protože to by jsme tady u každého mohli být půl hodiny nebo hodinu třeba. Spíš vám řeknu zkušenosti právě z našeho Tomčo týmu. Takže tenhle produkt, velmi dobré zkušenosti jsou u refluxu, pálení žáhy, bolesti zubů, dásní, jo, kdy to chvíli necháte vlastně poválet v puse, různé tráví, trávící zá, záležitosti, takové to těžké zažívání nebo po nějakých oslavách, kdy jsou nějaké ty tučná, tyč, tučná jídla. Dále dobré zkušenosti jsou v oblasti zánětu močových cest, močového měchýře, různě samozřejmě i linfatický systém, kožní problémy, ale i třeba po operacích nebo po zákroku tak, dalším produktem krásná červená lahvička Life, už podle názvu Život. Pokud někdo chce opravdu takový ten wow efekt, tak tenhle ten produkt je úplně naprosto vhodný. Je to kombinace super potravin, dračí plot, goji black, kustovnice tady použitá, je vlastně černá, která má více těch antioxidantů, beta-glukany z hlívy ústřičné a rozpustná vláknina. Tele ten produkt nakopne, vyčistí tělo, vybičuje vlastně imunitní systém k maximálnímu výkonu. Celkově je dobrý právě v oblasti, kdo třeba má různě noční směny a řeší to třeba energetiákem nebo kávou, tak tady vlastně na té přírodní bázi tohle to je fakt super. Teď jsem měla dobré zkušenosti u lidí, kteří jeli vlastně na dovolené třeba do Chorvatska několik hodin, tak mi pak dávali zpětnou vazbu, že opravdu řídili bez problému, že udrželi pozornost, nezavírali se jim oči, já mám dobré zkušenosti, třeba když na vás něco leze, takový ten tenkej led, kdy máte ty skelný oči, škrábe vás v krku, jo, a je to opravdu taková ta chvilka, než se to rozjede, tak opravdu dát si tu lajvku uh, v ten den, druhý den ráno, tak opravdu mám zkušenosti s tím, že se mi to celkově nijak uh, nerozjede. Je dobrá právě třeba i na paměť nebo na zrak, uh, je dobrá i pro, pro prokrvení vlastně pánevního dna žena, ženy i muže, takže to je i pro takovéto sexuální libido e, takový pomocník taky. Tak, další produkt. Hormonalo flexy. Tak to musím říct, že je takový můj miláček, protože ten mě dal opravdu do kupy, když jsem se vybourala na koloběžce se psem, když jsem nečekala, že zahne a opravdu jsem se vybourala na takové kamenité cestě, jak dlouhá, tak široká. Takže musím říct, že po nějakých třech týdnech jsem začala uh, cítit úlevu. Uh, tady v tomto produktu je megadávka dávka kolagenu, 5000 mg v denní dávce. Používáme kolega, kolagen vysoce přečištěný, uh, vepřový, uh, právě pro dobrou střebatelnost. Proč vepřový? Protože my samozřejmě k tomu máme blízko. Když budeme mít transplantaci kůže, tak nám určitě nedají šupiny, ale dostaneme prasečí kůži. Dále tady je. Uh síra, chondroitin sulfát, glukosamin sulfát a bosvelia seráta. Ta je velmi protizánětlá, zánětlivá, antirevmatická, je na ní taky mnoho vlastně klinických studií. Celkově tenhle produkt je pro pohybový opěrný aparát, ať se jedná o klouby, vazy, šlachy, celkově, ale i třeba právě díky té bosveli, která je protizánětlivá, tak vlastně i v oblasti osteoporózy, artritidy, kdy vlastně lokalizuje ty bolestivé místa a ulevuje od té bolesti. No a když se bavíme celkově o tom kolagenu, tak vlastně všechno pružné, pevné má co dělat s kolagenem, takže i vlastně kůže, pleť, kvalita vlasů a nechtů. Takže je to určitě produkt, který je pro nás ženy důležitý, protože každá chceme být krásná, mladá, dlouho. A je to i produkt, se kterým velmi rádi spolupracují kadeřnice, eh, kosmetičky. Tak, naším dalším eh, produktem, sirupem, je kolostrum v krásné žluté barvě. Je to vlastně takové tekuté zlato z matičky přírody, co se týče imunity. My používáme samozřejmě kravské kolostrum. Tady bych chtěla určitě ubezpečit, že telátka na tom nejsou nijak byti, že dnešní kravičky jsou schopny vyprodukovat daleko více toho kolostra vlastně než to telátko vypije, takže my pracujeme vlastně s přebytkem. Je tady dále koenzym Q10, Většinou je do souladu dáván právě s omlazovacím efektem, ale samozřejmě potřebují ho i naše buňky, veškeré naše svaly v těle. Jeden z svalů, který je nejvíc namáhaný, je právě vlastně srdce. No a pokud se bavíme celkově o kolostrum, imunitě, tak určitě tady nemůžou chybět v zastoupení vitamíny D3 a Káčko a je přidaná vanilková příchuť. Když vám kolostrum přijde domů, když se ho objednáte a dáte ho takhle skrz světlo, tak uvidíte takový zhluk na dně vlastně té lahvičky. Je to naprosto v pořádku, nelekejte se, není to nijak zkažený, je potřeba to roztřepat a možná vám to lépe půjde roztřepat, když vlastně už odeberete dvě, tři dávky, tak se to potom už krásně vlastně roztřepe a už to bude naprosto v pořádku. Ale takové ty cucky tam samozřejmě můžete být a můžou být a vy je tam vidíte, je to naprosto v pohodě, je to to mlezivo, takže nebojte, není nic, nic špatně. Co se týče zkušenosti s tímhle produktem, tak samozřejmě imunita za mě je to produkt, který za chvilku budeme brát i doma určitě s Tomem, právě proto, kdy je ta, to období celkově takový náročnější, to sichrevé, kdy je ta imunita taková třeba choulostivá. Dobré zkušenosti jsme s ním měli právě v oblasti, kdy byl covid, kdy se lidi vlastně báli toho, že covid chytí nebo covid měli, a opravdu lidem, který jsme to doporučili, tak třeba měli lehčí průběh a to třeba byli v rodině jediný, který ho vlastně jako brali a měli lehčí průběh než ostatní lidi. A nebo když ten COVID měli bezpříznakový, tak vlastně potom se nemohli dostat zpátky do kondice. Padaly jim vlasy, zadýchávali se, necítili se celkově prostě jakoby dobře, takže i v tomhle tom tenhle ten syrup opravdu velmi pomohl. Takže určitě primárně ta imunita, samozřejmě i ukládání vápníku a celkově pro tu únavu, a omlazovací efekt samozřejmě. Tak, a podíváme se na náš poslední produkt, takový černý panter. A to je Harmonelo CBD, kde teda hlavní složkou je teda CBD. Tady dostávám dost často třeba otázku, proč naše CBD je lepší než běžné nějaké CBD kapky. Tak tady je důležité zmínit, že my ho máme velice dobře a vysoce přečištěno. Za prvé používáme molekulární síta, takže máme naprosto zbaveno bez THC těch omamných látek, to znamená, že samozřejmě je to naprosto bezpečný produkt, se kterým můžete řídit a běžně fungovat. A dále to CBD je ošetřeno, pročištěno vlastně lipidovou enkapsulací a má vyšší biologickou vlastně dostupnost pro tělo. Pro představu, abyste si to uměli trošku jakoby představit, tak běžné CBD je pročištěno tak, jako když byste si dali cukr krystal do sklenice s vodou, tak musíte dlouho v zemích a než se vám rozpustí. Ale naše CBD, které je speciálně pročištěné, přečištěné, tak je to jako když si dáte cukr moučku, tak velice rychle se rozpustí a právě proto vlastně celou plochou to střeba, my ho můžeme střebávat a je takové širokospektrální a má tu vyšší nebo nejvyšší biologickou dostupnost pro to naše tělo. Dále tady jsou omega-3, ty si tělo neumí vyrobit. Vy většinou znáte omega-6, ty většinou se vlastně z jídla dostávají do těla, ale ty omega-6 jsou vlastně prozánětlivé a omega-3 jsou protizánětlivé, takže je důležitý do těla dávat ty omega-3 a hlídat vlastně tu rovnováhu, ten balans. Tak, máme tady mikrobiálně aktivovaný zázvor, tak samozřejmě není tady jenom proti zánětlivosti, proti pro prokrvení organismu nebo zahřátí, ale my ho tady máme právě hlavně pro redukci váhy. No a když se bavíme o přírodním antidepresivum CBD, tak tady určitě nemůže chybět vitamin B6. Tak a co se týče rozpustné vlákniny, tak tady je změna, protože v předchozích syrupech byla vždy použita čekanková vláknina a my tady máme kukuřičnou. Je zvolena z důvodu toho, že samozřejmě čekanka někoho může nadýmat, můžou tam být i nějaké lehké křeče a to právě tahle kukuřičná nedělá a celkově nejsou ani třeba nějaké průjmy a přitom krásně i čistí střeva. Takže tenhle ten produkt je samozřejmě protizánětlivý, je podpora imunity, je samozřejmě na redukci váhy, ale dobré zkušenosti jsou právě i třeba ulcerózní kolity týda, krónova nemoc, ale celkově to CBD stimuluje vlastně ty receptory mozku, takže velké dobré zkušenosti jsou v oblasti stresu, depresí, ale třeba epilepsie, autismu, a pak takové ty nemoce, jako je třeba Icehammer. Takže určitě je to taková naše černá perla u nás, co se týče toho portfolia. Co se týče recenzí, referencí na naše produkty, tak samozřejmě, jak jsem předtím zmiňovala, že nás je vlastně více jak 27 tisíc, tak samozřejmě máme už zpětné vazby od našich lidí, nějaké výsledky, já to tady samozřejmě nebudu všechno uh, úplně číst. Uh, ty reference samozřejmě chodí do newsletteru, máme je i na uh, harmonelotim oficiální. A samozřejmě, pokud budete potřebovat nějakou referenci, tak se obrátíte na svého uh, sponzora, a ten vás určitě navede, kam přesně je potřeba. Ale co se týče těch referencí, tak samozřejmě v oblasti. Uh, co se týče kožních problémů, redukce váhy, celkové vlastně jakoby pohody. Takže těch referencí je už spousty a díky za to, že se lidi s náma o ty reference uh, dělí a jsou to reference z našich uh, zdrojů, nejsou to někde, které se ženeme, ale je to opravdu o těch našich lidí a tady dokonce reference i v rámci těch uh, domácích mazlíčků, jak jsem říkala. Takže tohle je naše barevná škála našich syrupů, našich produktů. A já bych tady chtěla zmínit důležitou věc. Nepřekračujte povolené dávkování. V dávkování vždy máte napsáno zezadu na lahvičce. Mějte na paměti, že to jsou doplňky stravy, nejsou to léčiva. My neléčíme, nestřílíme od boku, ale vlastně pomáháme zlepšovat zdravotní záležitosti. Tak to bych chtěla určitě na to zdůraznit a aby vlastně celkově jste to všichni měli na paměti, když s těma produktama potom budete pracovat. Tak, tady vidíte náš katalog, který je úplně super e, zpracovaný. E, co se týče té světlé části bílé, to je vlastně takový ten obal, kde je ten marketing a dovnitř jsou vlastně vkládané dvou listy. Takže je to super v tom, že když přijde nějaký další produkt, tak se jenom vloží ten dvou list a můžeme s tím katalogem vlastně pracovat dál. No a kde ho najdete, tak určitě v e-shopu, kde ten katalog je nejen v češtině, ale i třeba slovenštině a dalších možností. Tak, jestli být zákazníkem nebo členem. Za mě zákazník by měl být opravdu každý, protože zdraví je to nejcennější, co máme. A život je krátký a všichni tady chceme být co nejdíl a samozřejmě i v tom vyšším věku chceme, aby jsme tady byli uh, funkční. Takže za mě určitě uh, minimálně si otestovat střeva a brát nějaký ten základ je určitě důležité a hlavně apelovat na tu prevenci protože prevence je levnější, než když pak opravdu se něco stane a člověk je nucen třeba ukončit zaměstnání, protože je dlouhodobě e, nemocen. Taková důležitá informace od pana Ryšávky, kdy on vlastně říkal, že když e, přestane fungovat ten střevní mikrobiom, ta imunita, e, kdy už nás vlastně nechrání, tak ten dojezd do nějaké opravdu vážné nemoce, a teď se třeba bavíme o těch nádorech nebo rakovině, tak je nějakých 5 až 10 let. Podle toho samozřejmě u každého člověka jinak. Takže pokud tady máme takovýhle ukazatel středního mikrobiomu, kde si za nejnižší možnou cenu na trhu můžeme otestovat z pohodlí domova náš mikrobiom a vědět, jestli je to všechno v pořádku, nebo bychom ho měli poladit, tak za mě to je prostě pecka a není důvod šetřit na vlastním zdraví. Pojďme se podívat, jak by to mohlo vypadat právě, když by jsme byli členi. Takže neomezenou akci, kterou máme, je 3 plus 1 a lahvičky si můžete vždycky nakombinovat podle vaší volby. Členem se právě můžete stát už vlastně užíváním vlastních produktů nebo otestováním vlastních, uh, uh, otestování vlastního středního mikrobiomu. Tady vlastně vidíte tu bodovou hodnotu, ale vlastně i cenu těch lahviček, necelé tři tisíce a o tisícovku dražší je vlastně ten střevní mikrobiom. Uh, máme vymakaný business model. Nevěříte? Tak se pojďte na to se mnou podívat. Zákazník si objedná na e-shopu. Firma to zabalí, pošle, vystaví fakturu, dopravce vám to doručí až domů a vám za to domů přijde za to doporučení provize. No není to super. Je to prostě takto jednoduché. Opravdu ano. Tak pojďme se podívat, co se týče těch balíčků. Jaký benefity vlastně z toho máme a jaký balíčky tady jsou k dispozici. Tak je tady balíček start, bodová hodnota 60 bodů, v ceně teda necelé 3000. tisíce a nárok na provize máte do první generace a vždy na první nákup je ještě extra bonus od firmy 20%, takže 40 na poprvé. Co se týče dalšího balíčku, je tam 8 produktů, takže ta akce 3 plus 1 tam je dvakrát. Cena balíčku je necelé 6 tisíc a je tam teda nárok na první generaci, ale i na už druhou generaci, kde je 20%. Dalším balíčkem je VIP, kde těch produktů je 16, stojí necelých 12 tisíc a vy tam teda máte nárok na první generaci 20%, druhou 20% a třetí 10%. Tak, velký obchodní balík, který teda je v rozmezí nějakých 20 až kam si ho naskládáte vy, protože si tam můžete dát vlastně i náš vzdělávací systém, o tom vám řeknu později. Tady máte nárok na první generaci 20%, druhou 20%, třetí 10% a otvírá se vám tady další provizní systém. Harmonelo má kombinovaný provizní systém. Za prvý je to podílovka, kde teda máte provize jedna až tři generace a další provizní systém je binár. Binár je zjednodušeně odměna za to, jak vám už pod váma vlastně je data spotřebitelská síť. Většinou se mi dost často na schůzkách stává, že když to zmíním, tak spoustu lidí chce vědět, co ten binár je, a opravdu je důležitý ty lidi nezahlcovat těma informacema. Ten binár opravdu jednoduše stačí říct, že je to odměna, jak vlastně vám už jede ta síť a stejně se to vlastně zužitkuje ty informace až po nějaké další době, určitě ne ze začátku. Ale pokud vás teda ten binár zajímá dopodrobná, tak doporučuji včerejší video mého manžela Toma, a tento měl krásně zpracovaný, jednoduše, takže tam určitě se dozvíte veškeré informace do detailu, co ten binár vlastně je. Tak tady u toho balíku ještě zmíním, že tady je poštovné zdarma. Tak, jak jsem mluvila o tom, že do toho velkého balíku si můžete samozřejmě dát i tento vzdělávací kurz, můžete si ho koupit i samozřejmě, samozřejmě samostatně uh, za mě ten kurz by měl mít každý lídr. Už kvůli sobě, ale i proto, aby šel samozřejmě vzorem. Je důležité hlavně v rámci toho, že spoustu lidí se mě třeba ptá nebo říká, já o tom neumím tak mluvit, já nevím, koho oslovit a jak oslovit. A tady je vlastně osm kroků, jsou to zhruba tak dvou až tří hodinová videa, a tento kurz vám, vás naučí tuhle tu práci, jak ji dělat správně a urychlí vám tu cestu a nedělání chyb, který by člověk mohl dělat právě, když by nevěděl, jakou tou cestou jít. Takže za mě je to naprostá pecka, mě osobně teda určitě posl, posunul ku předu velmi. A co je dobré, vy ho pak máte ve svém ofisu a můžete se k němu kdykoliv vrátit, když nějakým způsobem uh, Byste pozapomněli některé informace, tak se k němu vrátíte a zase vás nasměruje na tu správnou cestu, abyste tu práci dělali dobře. Tak pojďme si schrnout a podívat, co tady ještě za benefity firmy máme. Takže schrneme si ty balíčky, ještě abyste měli představu. Takže ten první, kdy jste členem, je teda buď. Mikrobiom test, anebo co se týče právě čtyř lahviček, máte teda nárok do první generace 20 Potom je tady vlastně balíček Populár, kdy je, jste vlastně manažerem a máte nárok nejen do první generace, ale i do druhé generace po 20 Tak další balíček je ten třetí VIP kdy jste bronz a máte teda nárok na první generaci 20%, na druhou generaci 20% a třetí generace 10%. Tak, pak je tam ten Supreme a ten nám otvírá teda další provizní systém, jak jsem mluvila o tom bináru. Tak, další pozice Gold. Tak, to už je trošku práce se svojí skupinou. Otvírá vám další trošičku finance a to je matching. A to je vlastně, když lidé pod vámi už mají taky ten binár a už jim jede, tak máte ještě další penízky, takhle ještě z nich. U toho Golda bych ještě zmínila, že právě máte možnost se podívat na exkurzi do laboratoře, což fakt doporučuji z vlastní zkušenosti. Můžete se tam právě takto vyfotit i s panem doktorem Ryšávkou a používat to v rámci promo. Máte možnost se připojit do lídrů na Telegram a mít informace z první ruky. A každou, vlastně, každé úterý ve 20 hodin, každé první úterý v měsíci ve 20 hodin je porada lídrů, kde vlastně jsou další informace a plány firmy, takže jako lídr máte možnost těm informacím jít, mít takhle dříve a samozřejmě se tam můžete zapojit i do diskuze a zeptat se na nějaké další věci třeba. Michala Karmazína nebo Moničky Horvátové. Tak, potom je pozice platina. Tak a od platiny je vlastně cash bonus za tu vaši práci. Na té platině to už je skupinový obrat vlastně 5 tisíc. Ten cash bonus je rozdělen na dvakrát. Dostanete vlastně tu, ten první, tu první, část dostanete v, v, měsíci, kdy jste vlastně udělali tu pozici a druhou půlku až tu pozici po tři měsíce obhájíte. Přijde mi to naprosto super a je to vlastně podle mě i fair a je to takový ochranný prvek, toho, že když ten člověk stoupá výš, tak o to víc samozřejmě musí pracovat, takže se tady vůbec nedá mluvit o žádném letadle. Tak, co tady je možnosti ještě další pro všechny? Tak je to karbonus takto krásně, elegantně naše logo vypadá na autě, opravdu decentně, je to nádherné, takže kdo máte bílé auto a není starší pěti let, tak pak podle pozic, které vlastně dosáhnete v tom měsíci, máte vyplacený karbonus, my už máme 72 harmonelých aut a vlastně ten karbonus vám třeba může zaplatit vlastně celý leasing nebo část, což si myslím, že je pecka a ještě vozíte reklamu. Takže nádhera. No a pak je tady jeden velký benefit, skvělý, a to je holiday. Tak za práci roku 2020 19 harmoneláků odjelo na 14 dní do Karibiku, Mexiko. Přiznám se, že když dávali příspěvky z dovolený, tak tam byla taková zdravá malá závis toho, jak si to tam užívali náležitě za tu svoji práci, kterou za rok dělali. No a samozřejmě i letos za letošní práci roku 2021, tak samozřejmě je dovolená příští rok, ta dovolená je kolem, loni to bylo v únoru, tak možná i takhle to bude i ten další, další, rok. A už 25 lídrů má splněno a co musíte proto vlastně splnit, je to 30 000 PV bodů v první až třetí generaci ve startovacích balíčkách. Možná si říkáte, že je to nesplnitelný, ale je to splnitelný. A jsou tady borci, který to umějí třeba za dva, tři měsíce. Takže já se určitě těším, protože já si myslím, že to zvládnu a moc se těším, kam to vlastně poletíme a vlastně užijeme si takhle společnou harmonelí dovču. Tak podíváme se ještě na příklady provizí, protože já jsem mluvila v procentech, tak abyste si to uměli celkově i představit, jak je to na koruny, po případě Evra, protože jsem viděla, že nás sledují i ze Slovenska. Takže malý balíček je ohodnocen vlastně provizí 624, nebo to jsou 24 euro. Druhý balíček, ten populár, je 1248, nebo 48 euro. Třetí balíček je 2496 nebo 96 euro, a ten největší obchodní je bez 8 korun 5192 euro. Tak dál bych chtěla zmínit, že máme vymakaný systém, protože my můžeme pracovat na mobilu, na tabletu, na, mo na počítači, stačí nám vlastně internet. Ale to není všechno, protože v současné době makáme na verzi 2.0 a to, co přijde, bude maximálně pecka, protože ten systém, jaký budeme mít, jen tak někdo nemá. Takže já se na to moc těším a nemůžu se dočkat, kdy nám firma vlastně spustí tu novou verzi. Tak, určitě bych vás chtěla pozvat na další Harmonelo Akademii. Já pevně věřím, že je to poslední, která bude vlastně takhle na dálku online, že pak svět se vrátí do normálu a my se budeme moc na Akademii osobně vidět i s všemi ostatními. Takže další nás čeká 27.11. od 13 hodin. Co mám informace, tak zhruba tam je už přes 500 přihlášených tak vy máte ve svém e-shopu možnost si koupit e, vlastně přístup. E, co je super v tom, kdyby se vám tento termín, nedej bože, e, nehodil, což by byla velká škoda, tak vám to potom vlastně skočí do archivu, takže se na to můžete podívat zpětně, ale určitě bych apelovala na to, abyste se koukali online, protože je to neskutečný zážitek u nás doma, je to vždycky o tom, že my se opravdu takhle nachystáme před tu televizi pití a jídlo a opravdu koukáme a hltáme každý slovo, protože tam mají vlastně přednášky pan doktor Ryšávka, Samozřejmě i firma, nějaké plány a vize, do budoucna, co nás všechno čeká. Jsou tam rozhovory s vlastně ty, co dosáhly pozici Diamant, tak s nima tam jsou rozhovory, což je určitě taky super. A co vám můžu prozradit, tak se bude představovat nový vlastně produkt. Takže já sama jsem zvědavá, jaký bude, no a jakou bude mi třeba barvičku, jak nám doplní i to barevné portfolio. Tak, na závěr, co je největší riziko? vlastně v rámci toho jít do harmonela. Je to vystoupení z komfortní zóny a udělat něco pro svůj život a zdraví. V životě je to tak, že nejvíce litujeme toho, co jsme vlastně neudělali. Přidejte se k harmonelu a pojďme společně harmonizovat svět. Tak, co tomu říkáte? Je to pecka, že jo? Já vím. Já bych neměnila. Já vám řeknu, že jsem za svůj život vystřídala už všechny vlastně ty typy profese, ať už to bylo jako zaměstnanec ve fabrice, kdy jsem dělala noční, denní, dvanácky, kdy o víkendu lidi, když bylo hezky v létě, šli na koupák, já jsem ponoční spala a zase večer, když grilovali, tak já jsem šla na noční. Vyzkoušela jsem si i být podnikatel. Měla jsem dvě poradny a měla jsem teda šéfa, protože to bylo v rámci franchisové uh, vlastně poradny, takže uh, tam jsem i pochopila, o čem to je. Když občas ty podnikatelé říkali, že není to procházka růžovým sedem. Ono, ve fabrice zase nemáte uh, to, že si musíte dělat různě podklady pro daně, sociální, zdravotní a podobně. podobně. Takže každá ta práce má samozřejmě spoustu pročné, ne, ale tady v rámci referenčního marketingu MLM já už bych neměnila. Nemám žádného šéfa, nikdo mi neřídí, co jak, má dělat, co jak mám dělat. Když je hezky, tak jedeme s Tomem třeba na kolo, na procházku nebo na výlet s těma našema psama, a když je třeba zase horší počasí, tak si sednu a pracuju. Ale co je na tom super, že já můžu pracovat odkud v kdekoliv a stačí mi vlastně mobil, noťaz a internet. A to je prostě to, co mě tady na té práci neskutečně baví, být si vlastně svým pánem. A ještě bych teda chtěla říct i v rámci toho poměru, kdy já jsem třeba si zřizovala vlastně poradnu a ten náklad na zřízení té poradny bylo 100 tisíce. A musela jsem opravdu roka půl makat, abych to splatila, a tady mně to přijde prostě úplně ten náklad, úplně směšná částka a měsíční nějaký provoz, odběr balíčku produktů, který já sama vypiju a vlastně ještě si zlepším zdravotní stav nebo poladím vlastně prevenci, tak za mě tohleto je práce snu a Moje cíle a sny jsou takový, že Harmonelo bude moje poslední zaměstnání do důchodu a pak teda doufám ještě v důchodu do konce života. A to je na tom to super, že to, co tady máme, je teprve všechno na začátku. Možná vy, kteří jste tady dneska poprví, tak vlastně chci jenom říct, že teďka je vlastně Česko, nabalujou se další státy, ale ještě ani celá Evropa není pod námi a chceme jít vlastně do celého světa. Takže tady je taková neskutečná příležitost a já to beru, že to je pro mě životní příležitost a přišla opravdu v době, kdy covid trošku Zničil to, co jsme budovali v rámci poraden a vlastně donutil nám ukončit vlastně ty poradny, ale přišlo Harmonelo a já to beru opravdu jako znamení. My jsme tu příležitost čapli za pačesy a opravdu jsme zase v oblasti zdraví, ale s úžasnou firmou, která dává maximum pro to, aby se nám tahle práce dělala krásně. Já doufám, že se, na, že se vám uh, prezentace dneska líbila, že se vám dala spoustu cenných informací. Samozřejmě je to v takové v kostce, takže pokud potřebujete více informací do tak si určitě řekněte svému sponzorovi, ten vám určitě ty informace řekne. Uh, já vám přeju krásný zbytek večera. A vy, kteří se už uchylujete ke spánku, tak vám přeju krásný harmonelý sny. A ať se vám zdá právě o tom, jaké by to bylo zapojit se k nám do Harmonela, kde byste si mohli právě snít o tom, jak máte více času, jak máte lepší zdraví, jak máte více peněz, jak s náma třeba jedete na dovolenou. A až se druhý den ráno zbudíte, a bude ta realita, tak doufám, že to vaše rozhodnutí bude právě to správné a právě o tom třeba vykročení z té komfortní zóny a nemít ty strachy, protože tady na to nikdy nejste sami. Máte své sponzory a my jsme tady opravdu parta skvělých lidí a navzájem si pomáháme. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Bylo mi ctí vás dnešní prezentací provádět. A doufám, že se třeba nevidíme a neslyšíme naposled, že si to zase někdy třeba ještě a takhle zopakujeme společně. Takže se mějte opravdu krásně a já se s váma takhle loučím. Ahoj!